Ahoj kamarádi, já jsem se rozhodl, že natočím takový video o kytarách, a to z důvodu toho, že mi se nosíte takovéhle kytary a většinou bývá problém toho, že na to míváte kovové struny. Tak, a chtěl bych vám to vysvětlit úplně od začátku, tak tohle je klasická, říká se tomu španělská kytara, a tohle je westernová dreadnought kytara. Mývají různý tvrdé, a ty španělky se moc neliší, vypadají většinou takhle. To prohlídnete široký krk, kobylka takhle vzadu, malá díra. Tak, a proč vám to říkám? Protože když tam dáte ty kovové struny, tak ta kytara na to není vůbec stavěná. Jo? V kytaře jsou takovýhle žebra, ale to je tahle kytara, ta vysoký, tlustý, pevný, a ta to vydrží, protože to se prostě neohybá, neprohybá. Ale v té španělce, když takhle otočíte, tak jsou ty žebřítka takhle a jsou takhle ty ručky, jako jsou tyhle ty dvě. Takhle hrozně málo tenký. Tak, a když tam dáte ty kovové struny, se to celé takhle začne natahovat, vylamovat. A ta kobylka se začne odlepovat. To je častý problém. Tady se udělá zaduboule, tady předtím se udělá prohluben. A to jsou věci, když se to, když je to tam dlouho, tak se to skroutí, takže se to blbě opravuje, anebo se to nevyplatí, že to je levná kytara. Když pak přijdete sem a vám řeknu, že to bude stát 2000 a tu kytaru máte po tatínkovi, tak se vám to samozřejmě nechce dávat. Chápu, ale když si dáte ty struny, tak vyřešíte problém. Druhý problém bývá zkroucený krk. A to bývá zase z důvodu toho, že tam dáváte, tato to nemá až tak strašný, ale když tam dáte ty kovové struny, tak ten krk na to není stavený a začne se takhle ohybat. To znamená, že máte takhle vysoko třeba ty struny. A to už je velký problém, to už se nedá opravit téměř vůbec, protože tam není v této kytaře většinou nebývají výstuhy. Výstuha znamená tohle. To je také jako smyčec. Když to utahujete, tak se to takhle dává od sebe a ten krk se dá trošku seřídit. To bývá u těchto kytar. Jo, to tam bývá jako v tom krku. U těchto to nebývá, takže tam se to úplně nedá nějak srovnat. Jediné, co s tím můžete udělat, je opravdu ty struny sundat. Když to neumíte, nechat si poradit a dát tam nylonové struny. Tak. A ještě jedna věc, o které bych chtěl mluvit, je, když už teda máte kytaru a je trošku nějaká lepší, tak tohle je takový jako úplně obyčejný měření, tady máte procenta vlhkosti. Jo. Často i u drahých kytar se stane, že to praskne, tady se vám udělá třeba ruplina, nebo tady někde. A bývá to proto, že když to zrovna neklepnete, proto, že se to seschne. Jo. Ta vlhkost je ideální, když je okolo 50%. A to nikdy v žádném domě nebývá. V starých barákách bývá víc. Když to bývá okolo 60, je to ještě dobrý. Když je to 80, už je to taky špatně, protože to dřevo se prostě nafukuje a začne se to různě kroutit. A pokud máte sucho a vleze to pod 30, už je to docela problém. A co s tím? Prodávají se zvlhčovače, to jsou takový, že to dáte mezi struny, za mě to nefunguje, protože to je za půl dne vyschlý. Že máte velký sucho. Je dobrý tu kytaru třeba dát do koupelny, ona se tam jakoby trošku zotaví, anebo jsou různý takový ty větší rozprašovače, nebo věšet prádlo v místnosti, tak to funguje dobře. Pokud máte vlhko, tak se odvlhčovat. Teď k tomu, jak se stará o ty kytary, a pokud už vám se s tím něco stane, tak to přineste a vám to třeba opravím. Tak jo, ahoj.